Společnost Holdy se zabývá komplexním finančním poradenstvím, dlouhodobým plánováním pro klienty a hlavně dlouhodobým servisem. Společnost Olerisk je rozdělená do 5 klíčových divizí. První je divize pojištění, kompletní servis v oblasti pojištění, kde spolupracujeme prakticky se všemi pojišťovnami. Druhá divize, divize pojištění právní ochrany. Naše vlastní produkty jsou autopojištění, majetkové pojištění, levné telefonování, půjčovna vozidel. Třetí divize, divize finančních služeb, kde řešíme kompletní hypotéky, úvěry, leasingy, investice. Čtvrtá divize, kompletní servis v oblasti realit. A pátá divize, divize klientského servisu, což je likvidace pojistných událostí. Klienti jsou našimi partnery, šetříme jim čas a peníze, můžou kdykoliv přijít a požádat o radu. Já bych vás rád přivítal na oficiální otevření klientského centra Olerisku zde v Čáslavi. Přivítali jsme dvě osobnosti Čáslavi, a to je starosta Čáslavi pan inženýr Jaromír Strnad a legenda atletiky Jaromila Kratochvílová. My jako představitelé města můžeme ovlivnit čistotu města, počet škol, počet školek, ale hůře už se nám ovlivňuje kvalita služeb pro občany. Proto jsme vždycky rádi, když do našeho města zavítá někdo, kdo tím, že zvedne konkurenci, poskytované služby zkvalitní. A to je tento případ, proto tuto společnost v našem městě vítáme a doufám, že se u nás usídlí. Jsme 13 let na trhu a máme přes 100 000 klientů. Naše motto je všechna rizika pod kontrolou, což v praxi znamená, že pokud se klientovi v zásadě cokoliv stane, tak najdeme vždy řešení a pomůžeme mu. Klienti nás najdou v Čáslavi, Žižkova brána 58, bývalé Krby Kamna, a otevírací dobu budeme mít každý den od 7 hodin do 17 hodin a v sobotu od 8 do 12 hodin. Budeme rádi, když nás navštívíte.